Tý lhářka. Tu již odehrála ve Strakonicích, Volyni, Radomyšli a na přehlídce v Třešti. V reportáži vám ukážeme nejen povedené kousky z této hry, ale nahlédneme také pod pokličku samotného života souboru. Jsem jako Macbeth. Kdykoliv se podívám do zrcadla, uvidím v něm slečnu Pettingtonovou. No, hlavně, že ti chutná. A ty si myslíš, že vrah nemá hlad? Scénu mladých při strakonickém souboru Čelakovský vede čtvrtým rokem Václav Slanař. Ten se pokaždé inspiroval úspěšnou hrou, které si všiml v podání profesionálních scén. Komedii Lhářka, kterou se souborem na letošní sezonu nastudoval, například v současné době hraje divadlo Háta, a to pod názvem Prolhaná Kety. Strakonická scéna mladých bude pro velký zájem ještě znova účinkovat ve Volyni, a to jak pro volyňskou veřejnost, tak i 5. května pro školy. A 10. května budou mladí vystupovat v Horažďovicích. Takže jako si myslím, že to je celkem úspěšné představení, protože budeme atakovat 12 představení. Zatím se mi to nikdy nepodařilo, zatím co jsme hráli, tak bylo nejvíc 7 představení. S tímto souborem, který co jsem hrál. Jelikož Francouz Maurice Hennequin postavil ději Lhářky do doby jen o několik let zpátky, nebylo pro mladé herce těžké si v ní komediální prvky najít. Snad díky tomu se v ní výrazně projevila jejich schopnost improvizace. Už je pryč? Ve hře je i spousta improvizace, což vlastně mě těší, že už se herci dokázali odprostit od suchého odříkávání nebo odehrávání textu, tam dávají svoje vlastní improvizační prvky a hlavně nedokážou rozhodit ty své spoluherce. Hodně záleží taky na divácích, jak reagují. Když reagují diváci, tak my pořád přisazujeme a víc, aby se pořádně bavili. Slanař původně vedl studenty, ale ti postupně odcházeli na vysoké školy a tak se soubor obměňoval. V posledním roce je scéna mladých složena na půl studenty a na půl mladými lidmi. Ale Slanař by se rád ke studentské scéně časem vrátil, nepřestává proto hledat talenty mezi študáky strakonických škol. Zatím mám v tomto, na té Lhářce mám asi jenom 4 nebo 5 studentů, zbytek teda jsou mladí členové divadelního souboru Čelakovský. Protože jsou dveře do scény mladých otevřené, zeptali jsme se za případné zájemce na to, jaké to vlastně je učit se herectví pod vedením Václava Slanaře. Není například moc přísný? Není přísný. Líbí se mi na něm strašně to, že nechává trošku volnou ruku těm lidem, že jako neříká pojď sem a udělej tohle a musíš to říct takhle, tvař se přitom takhle, prostě že to nechá zahrát tak, jak to ten dotyčný jako cítí a jak chce to zahrát volnou. Přísnej někdy. Ne, je určitě hodnej. Poslouchá nás, chce slyšet naše názory, naše nápady a hrozně se s ním dobře spolupracuje.